Na 2 týdny se děti zaměstnanců Armatury Group vrátili v čase do dob mocného krále Artuše. Na letním stanovém táboře Camelot v údolí Hada u Klokočůvek v Oderských Vrších se s nich stali rytíři a bojovnice, kteří se vydali hledat svatý grál. Jsme na táboře kovatého stolu, je nás 50 osob, 8 vedoucích a 47 lidí. Bydlíme ve stanu po dvou, bydlím s Maxem. A je to tady boží. Začali jsme v neděli v noci rozdělením do družin, kdy si děti vybrali družinu, do které budou přiřazeni. Máme skupiny Gawain, Galahad, Lancelot a Lady Guinevere. My jsme v oddíle Lancelot a nás je tam 12. Každý den začínal po rozcvičce a snídaní ranním nástupem, kde všichni společně zahájili den a řekli si, co je čeká. Na konci dne pak byl slavnostní večerní nástup v oblecích. Děti mají varkoče, což je plachta s dírou, něco na styl ponča, mají to přehozeno přes hlavu, svázáno přes pas šňůrkou v barvě družiny a na kroji mají nastříkaný oddílový erb a znak skupiny. Program se dětem během táborových dnů lišil, odvíjel se ale především podle počasí. Snažíme se být co nejvíc ve stínu, co nejvíc v řece. Koupat se, hry ve vodě, takhle uspůsobujeme program, takže se dostáváme k tomu, že plánované hry se třeba odehrávají až večer. No, hrajeme tu veverky, to jsou ty ocasy a hrajeme tu různé stolní hry, dosti a sasky, maršál a špion. A pak tu máme i přehazku, máme 3 hřiště, 1 fotbalové a 2 na přehazovky. K nejoblíbenějším hrám mezi táborníky patřila celotáborová hra Svatý grál. Ta se nesla v duchu artušovské doby, měla celkem 10 etap, které provázely děti po celou dobu pobytu. První etapa byla potom následně v pondělí hned po příjezdu a etapy byly různé. Hráli jsme v lese, hráli jsme na louce, hráli jsme ve vodě, byla i noční etapa. Běhali jsme v lese a u lesa byli vedoucí a vedoucí nesměli vidět naše číslo. Ty čísla jsme si nesměli krýt rukou a kamarád nám je nesměl krýt rukou. Třeba jsme hráli v ringu, že jsme museli jak kdyby přežít a aby nám nevzali šátek, takže jsme tohle to dělali. Pak jsme ještě v lese chodili po slepu. A pak jsme ještě včera jsme byli ve vodě na etapovce. Chodili jsme v lese, měli jsme na zádech čísla různé a potom jsme hráli třeba nějaké hry, kde jsme museli hádat nějaké hádanky. Musíme získat body, za 4. místo je 1 bod, za 3. místo jsou 2 body, za 2. místo jsou 3 body a za 1. místo jsou 4. Máme i Merlinovu hůlku a to dává 2x bodů. Dělali jsme tam úkoly, měli jsme zatančit indiánský tanec a volat do toho své jméno, potom jsme dělali slona a šli jsme podle svíček. Třeba strašidelnou stezku jsme měli. Měli jsme už hodně etapovek. Akorát to nebylo vůbec strašidelné, to jsme tady byli po té cestě svíčky a to jsme tam šli. Ale dělali jsme různé úkoly a srandovní byl úplný konec, jsme tam šli a tam je taková propast, akorát tam je můstek a na tom můstku byla svíčka, jenže já, Jirka a Aleš jsme to nevěděli, bo byla srchna, tak jsme tam spadli. O co se rytíři bát, ale nemuseli, byl hlad. 5x denně pro ně bylo nachystané výborné jídlo. V kuchyni nám vaří 2 kuchaři, jeden hlavní kuchař, jeden pomocník. Myslím si, že jídlo je tady výborné, děti si nestěžujou. Vaří nám tu spoustu dobrých jídel a dneska máme brambory s něčím. Je to tu dobré, měli jsme buchtičky s krémem a jinak tu mají dobré jídlo. Dneska ráno to byla vánočka s nutellou na snídaní. Jak přiznává místní kuchařka, uvařit pro téměř 60 strávníků je práce na celý den. Ráno jede služba, co má, tak jedou pro čerstvé maso. Přijedou, takže uděláme snídaní, kafe, kakao, čaj, co je podle, máme jídelníček. No a už začínáme vlastně chystat maso, polévku,
brambor, rýži, podle toho, co máme. A potom zase je děti pomíjí, to je tady ta výhoda, že nemusí kuchyni myt. A potom je zase vlastně nějaká svačinka, takže buď buchty, keksy, oplaty nebo ovoce a zase příprava na večeři. Myčku na nádobí tady neměli, děti ale rády pomohly pod vodou s miskami i hrnci a pak se šli sami koupat k řece. Na řadu přišlo i koupání v teplé vodě v místní komfortní sprše. My máme takovou hadici, my si ohříváme vodu a to teče přes tu hadici. Celý tábor prolínala kromě celotáborové hry ještě jedna hra. Táborový pohár, do nějž získávali táborníci pro své družiny kladné body za ochotu a aktivitu v práci nad rámec svých povinností, ale i záporné body za různé prohřešky. Vítězná družina získala krom sladkostí také pohár pro vítěze. Máme připravené pro děti spoustu odměn, ať už ze strany AGčka, které jsme dostali, za což hodně děkujeme, a taky budeme nakupovat nějaké sladkosti. Vše ale jednou končí a nejinak tomu bylo i na táboře AGčka. Nejen nejlepší družina získala v rámci celotáborové hry hodnotné ceny. Oceněny byly také nejlépe uklizené stany, nejlepší lovci zkoušek, táborníci roku a řada dalších. Teď už hurá domů za rodiči, tak ahoj zase za rok.